Jsme tu po 11. Čaudy. Hello všichni. Ahoj. A jsme zvědaví, jak moc se dneska budeme a nebudeme sekat, protože jsme se vybavili čím? Protože jsme se vybavili kabelem. A protože si jsme jistí v kramflecích, tím pádem se to všechno posere určitě, tak jsme si pro vás na dnešek připravili jedno překvápko. Na začátku se budeme věnovat letem světem, co se stalo v NLL, co nás zajímá směrem k playoff, a potom přivítáme prvního hosta v historii, kdo leží, neběží, a kdo to bude, to se dozvíte jen co se připojí. Po přestávce. Přesně, to se dozví o přestávce. Po víkendu jsme byli dvakrát ve studiu. Jednou Toronto, Ottawa, jednou San Diego, Georgia. Jeden zápas méně zajímavý, ale pořád je tam o čem mluvit, a druhý zápas docela dost zajímavý. Tak pojďme do toho. Toronto, Ottawa. No. Co nám to ukázalo, ten zápas? To jste komentovali, borci, tohle? Ano, jo. komentovali. Na zdraví mimochodem. Na zdraví vám všem. Hele, Toronto, Ottawa, no, 10-6, je to tak, 10-6. Vyhrálo Toronto. S tím, že... To se velice nuda, ne? Komentovat. No, jakože druhý zápas za mě, ať v něm jako to vypadá jako daleko míň gólů, nebo low scoring game, který skončil nějakých 9-7, tak tohle to jako... Hele, já jsem čekal, že Ottawa jako vletí, tyhle, že bude potřebovat ty body do toho playoff, a Ottawa vůbec nevletěla, tyhle. První čtvrtka byla 1-0 pro Toronto. A prostě tyhle Ottawa, jo, trošku do toho šlápli v té druhé čtvrtině, kde jako to z toho udělali nějakých 5-3, si myslím. Ale vlastně jako to celou dobu nevypadalo, že ta jako Ottawa to nějak jako urve, no, za mě. Byla to nuda. Jak jsi to viděl? Byla to nuda pro mě, a možná trošku povodhalím karty, teda čím bychom měli tu debatu o NLL uzavřít. Podle mě Ottawa by neměla jít do playoff. Pro mě je to, jestli si to můžu dovolit říct, pro mě je to tým bez tváře. Když na to koukám z nějakého takového jako celostního pohledu i stran té organizace, když tam vidíš tu krásnou halu, která je úplně prázdná. To je smutný vždycky, no. Když jako vidíš, jako, že o Ottawě se mluví jako o trhu, který je super pro mládež a spousty dětí, spousty juniorů a tak, ale pak tam vidíš, tam je prostě jako prázdno. To kdyby se hrálo v hale pro 1000 lidí, tak tam je lepší atmosféra. To mě nasralo, a potom přesně mně to přišlo takový, jako že jim to bylo uprdele, tý Ottawě skoro. Higgins byl dobrý. Higgins byl skvělý. Higgins je vlastně ten důvod, proč jsou vůbec ještě jako myšlet o playoff, že jo? Protože jako ten tým bez Higginsa by byl dávno někde na úrovni Ošavy a Philadelphia. Hele, to je vlastně jako dvě věci, co bych nějak jako vypích z toho zápasu, že je pozitivní, tak koukání na Higginse, to je prostě hustý, ty vole, co on je schopný chytit, ale samozřejmě jako, ještě abych neřekl brankáře, ale ty vole, Sam English s hat-trickem, ten kluk mě baví jako kráva, ty vole, to je vysavač, ty vole, všechno se bere, všechno odbrání, ty vole, a pak v zakončení, ty vole, jistý, ty vole, jak útočník. Ale to si mi přišel do noty, a tak klidně povídej dál a já nám tady kluka pustím, jo? No, pust, protože jako za A, z komentátorského pohledu, ty vole, ho poznáš, protože má ty debilní vysoký ponožky, ty vole, tu jednu, ty vole. Ale jako co on tam dělá, mě strašně baví. Jakože na to, že to byl, jako jasně, byl to, myslím si, druhý pick loňský draftu. Hele, tohle je hustý. Ty král, prostě nashledanou, ty vole. Hele, a je to ten samý obránce, tohle je druhý gól ze 3. Je to ten samý obránce. A on ho takhle podběhne. A co udělá při tom třetím gólu, respektive co si myslí ten obránce, že English udělá při tom třetím gólu, tak on udělá na schvál úplně to opačný. Ne, je to...
A to je přesně, i mě to připomíná, jak jsme se bavili třeba o těch playoff, to je přesně taková ta minihra. Už to sleduješ trošku z jiného pohledu. Ale To teď. už vidíš. Jo, tentokrát teda jako nepůjdu spodem. Tentokrát to vezmu horem. A on to vypadá tak jednoduše, ty vole, že jo. Prostě on jako neudělá žádnou extra fancy kličku, on je prostě jenom strašně dynamický a strašně rychlej. Za mě byl nejlepší ten první gol, kde ukázal, jako, že má ruce, protože tam chytá pod tlakem s málo času, je to přes ruku, dokáže to tam poslat, to je nejlepší gol z těch. Ta klička je luxusní, ale tam ti stačí nohy, ale tam v tom prvním gólu ukázal, že má jako fakt i ruce, no. Ty to trefil, veď? Hele, jako fakt, ty vole, jak jsem poslední dobou, si Toronto získalo trošku moje sympatie, jakože prostě na ně nějak rád koukám, zvlášť když chytal ten holoučak, tak teď ten English, ty vole, mně to fakt jako přijde k úplně zjevení, ty vole. Fakt kdykoliv je na tom hřišti, tak on prostě jako neposere nahrávku, všechno se bere, ty vole, a úplně chápu, že to byl takhle vysoko draftovaný týpek, no. Což jsem předtím ani nevěděl teda. Hustý, jasně, jak to Toronto ten draft vyšel, že jo, protože měli jedničku CJ Kirsta, Owen Hills, ty vole, je nesmyslný, že jo, ten je tam v první periody a do toho koupili ještě Englishe, ty vole, který se jako dost rozehrál ke konci sezóny teď. Jakože to sebevědomí dost narostlo a ta jistota v tom, tak jako, dobrý management move, ty vole, na draftu loni, no. Hele, a on má teda 10+15, což v porovnání třeba s Kirstem a s Hillsem není nic moc, ale on pojme celý hřiště. On prostě neslejzá z toho hřiště. On je tam furt, jsme se tomu smáli při komentování, že on dá gól a ty za chvíli ho vidíš zase, že tam je, jo, prostě furt. A na obou stranách hřiště. A má, jsem si to napsal, 125 loose ballů. Jo, teď to hledám akorát. 125 loose ballů a myslím, že v 15 odehraných zápasech. Si to průměruješ, ty 9 loose ballů na game, no, to je, nebo něco takového. A není to face-off, ne? Není to fejsař, není. To je dobrý, blázen. To je fakt Oni měli nejdřív toho Jubenvilla a pak mají toho kluka z té Philadelphia, jsem zapomněl. No, já taky, ty vole, ale vím, že ten... Rowlet. A neměli Matthewse, oni proti Otavě neměli ani Matthewse. Neměli, no. A hrál jim tam přes ruku ten někdo jim tam hrál přes ruku místo Matthewse, to si ještě řekneme, to bylo v San Diego. Jo, sorry, mě to splývá, jak jsme to... A on přes ruku nehrál, 2 noci ve studiu. Tam trošku se odkopeme. No tak asi Toronto zcela po právu v playoff, ne, a budeme se na ně těšit. Jo, vidíme furt malinko v závěsu za tou velkou trojkou, jakože Colorado, Vancouver a Buffalo asi, o malinko. A možná je zatím, no ty vole, když ono je tam, víš co, říkali jsme si čtvrt sezóny, že Saskatchewan je neporazitelný a ty vole teď jsou pátý, ty vole. No teď hlavně, vole, od té půlky sezóny mají bilanci kolik, ty vole, pro herních skoro, ne? No jasně, jo. Jsou úplně v prdeli. 11-1 byli, takže... No. A my jsme si říkali, že možná ta poslední část rozhodne, protože tam nebudou mít úplně lehký zápasy, ne? Bavili jako, jsme se o tom. Že bychom se měli pochválit, víš, jakože už tehdy. Hele, jako mně to přijde, tyhle, jakože vlastně jsme tady měli fázi sezóny, kdy jsme si říkali, tyhle, to Colorado je neporazitelný, tyhle, ten Saskatchewan je neporazitelný, tyhle, to Buffalo je na hovno. A teď je všechno zase do prdele úplně jinak. A to, že Toronto se tak nějak jako drží plus minus 4., 5., to je jedna z mála. A teda to, že Philadelphia je poslední, tak to jsou jedny z mála jistot letos. No, ještě tam dole to je, ty vole, taky s tím spodkem tabulky, ty vole, to, jak jsme si říkali, kdo bude ty vole draft, tak pak se to rozjelo, že ty vole Calgary najednou vypadalo, že bude nahoře. Teď jsou najednou na stejno s Ošavou i s Philly, ty vole, tam to rozhodnete tu jedničku draftu poslední kolo. Kdo se drží nahoře? Colorado a Vancouver, tak nějak jako držej si třeba první trojku celý. Saskatchewan padnul, Buffalo se vyhrabalo z hrozných sraček a Toronto bylo spíš na úrovni nějakého Las Vegas Halifaxu víceméně, ty vole, mi přišlo. Já jsem právě měl 87% v tom zápase. Pěkný. To bych taky někdy chtěl mít v zápase. A možná jsem tak, ne. No jako ne, to prostě, když ti golman zachytá 87, jako víš co, ono prostě inkasoval 6 gólů, jakože to prostě budeš mít vysoký procenta, jakože Rose byl velice stabilní,
že se na to nedá koukat, Tevez druhá, ale prostě udělal absolutně, co měl, možná trošku navíc a kombinaci s tím, že Ottawa prostě byla taková vyčpělá, Tít tam jako neměl úplně s kým co, tak to dopadlo takhle, no. A nepřekvapivě asi. A 44 střel na bránu. No. Solid. Jo, takže jako, ne, že by tam jen tak stál. No, to je právě ono, no. Ale jako, ne, nestojí tam, jasně, že ne, že jo. Jasně, že to tak jenom vypadá, ty vole, ale no, kvalita. Toronto dobře poladilo formičku, uvidíme, jak si poradí ještě teď, no. Koho oni mají, ty vole. Toronto... Sask, ty vole, to bude zajímavý. Takže Sask asi nebude začínat doma teda, to playoff. Ty vole, uvidíme. Asi jako, jako teď v tuhle chvíli bych to viděl spíš na to Toronto, no. Tak jo, všechno Dobrý. o tomhle zápase. Yes. Přijeli jsme ze studia, ještě jsme si dělali prdel, když jsme odjížděli ve 4 ráno z Nuslí a říkáme, ty vole, on už se hraje ten Halifax, vole, Vancouveru, tak to... To začínalo jak o hodinu později, to ne? Jsme kreténi, to se nebudeme koukat, jo. A za půl hodiny. Ty vole. Halifax, dobrý game, má to nějaký nahnutý. jo. A vlastně jsme to oba dokoukali, že jo. Ráno, a já to měl ještě spojený s tím, že já jsem minulý týden, jak byl kratší, tak jsem si řekl, že nebudu pít ve všední dny, že jo, ty 4. A přijel jsem z toho studia a říkám, už je sobota. Můžeme. Můžeme. Čistý štít. No. Mě to teda nasralo, ten výsledek z toho Vancouveru. Protože na jednu stranu si myslím, že, nebo na jednu stranu Vancouveru přestávám věřit do playoff, a zároveň si prostě myslím, že ten Halifax to měl minimálně do toho prodloužení dotáhnout. No jo, jakože Vancouver to vyhrál šílenou otočkou v posledních částech zápasu, že jo. Kde jako Vancouver dal 3 slepený góly a udělal tyhle z 7-5, 8-7, takže jako tam je to spíš nějaký, jako nevím, no, Halifax buď si to nepohlídal na konci, buď už si myslel, že to mají doma, anebo prostě Vancouver zapnul, kombinace tady toho. Já si jaký myslím, no, kombinace toho, že ve Vancouveru je hodně jako veteránů, který jako mají odehráno a mají tituly, takže se neposerou z toho, že prohrávají na konci zápasu pár gólů. A Halifax stáhnul zase Hill, že jo, ten chytil v prvních 3 periodách, 7 gólů, který měl dostat, tak ho na konci dostal 3, který mohl chytit, no, jako. Jo, hele, určitě, Hill byl velký faktor za Halifax. Držel, neskutečně. To je největší, už jsem to asi zmiňoval, takže to je největší smolař vlastně NLL, co jsem četl nějaký jako statistiky, že kdyby chytal v lepší obraně, tak je to nejlepší golman ligy by far, jako jo, že jako, hele, jdou, tak má jako suprový statistiky, co se týče procentuální, jako. Takže jestli je zase držel on. No ale hele, koukejte, jak málo chybělo k tomu, aby ten zápas šel do prodloužení. Jenom tak řeknu, že Hill měl i přesto, že prohráli 86,5, jo? Procentuální úspěšnost. Což je, jak jsem tady díl zpátky říkal, že jako podle mě golmani, když mají 80+, tak jsou spokojení. 85 plus je jako hodně super. To je masterclass, ty vole. Jakože 90 plus vidíš jednou za 2-3, no za sezónu, možná, OK. Ale jakoby... Jo, ale to se musí stát něco jako... Anomálie, přesně. 90, jako měl ten Hill, když dostal 2 góly za celý zápas. Tak kolikrát se ti to stane, že jo? Tak jednou za sezónu, jednou za 3 sezóny. Ale... Ty 85 vydáš, no, ale tohle fakt 86-44, když prohraješ, jako to není o golmanovi, no. Ten je držel jako neskutečně, drželi ve hře. A ten Vancouver za mě, ty vole, prostě asi na konci trošku jim to zalepilo, trošku se projevily zkušenosti, no, si myslím. Nepřijdou mi v takových sračkách jako Saskatchewan, teda. Oni teď to rozhodně ne, to určitě jako ne. Ale jenom to člověka malinko nahlodalo, jako. No, to jo, asi, ale jednak to měli na hraně tady s tím, myslím. Favoriti na titul, protože prostě Buffalo na to má ty pedigree, vole, historický a Vancouver má hlad už z loňska, takže Saskatchewan měl najetou začátek sezony, kde prostě ujel všem, ale evidentně jako doplavali. To bylo momentum nějaký, no.
Adame, ty jsi tam něco říkal ještě? Ne, jako že tady chybělo málo, tady chybělo vlastně ten Jameson, když on tam prošel relativně v pohodě a prostě šláp do toho brankoviště a já ještě jsem si myslel druhý den, když jsem se jako probudil z té únavy té sobotní noci nebo té páteční noci, tak jsem si ještě říkal, jak je obrali teda rozhodčí, že to byla krádež, nebyla, jako bylo to brankoviště, ale chybělo málo, jo. A zároveň mě prostě na Vancouveru poslední zápasy nebaví pozápasový rozhovory Kurta Malavského. Jak on pokaždý říká, ukázali jsme, jak jsme bojovali a že jsme se dokázali postavit jeden za druhýho, třeba po tom nářezu v tom Buffalo. Jako poslat k tomu, aby tam dělal bordel před Vincem a někoho sundal. Mně to nepřijde úplně jako stavení si jeden za druhýho teda jako. Jo, hele, on má... trenér něco jiného, když prohraje. To? No, on Malavský, tady ten večer zrovna jako vyhráli, no, ale jako on prostě má naučený ty frázičky a vidíš, že prostě on jako... On tam nechce jít na ten rozhovor, že jo? No on vůbec mi přijde. Ale jako prostě. Má 4 fráze, vole, a jede. Absolutně souhlasím s tím, že je to malinko komický poslední dobou, jak prostě ty vole, jako přeženu to, složí se soupeř a Malavský ti pak řekne, ty vole, my jsme tak zabrali, ty vole, to je prostě jenom o nás tohle, my jsme ty vole na koni, tak to je trošku vtipný, jo. Když si vezmu tiskovky Jardy Nedvěda. Dobrý, buď na ní nepřijde, nebo přijde pozdě. No a Malavský furt tam vezme dceru. Je trenér. Nebo si tam vezme dceru. To jde mimo mě, jenom jsem něco zaslech zaviděl a vlastně jsem zjistil, ty vole, že to není ten Nedvěd, ale že to je úplně stejně vypadající Nedvěd, co není Petr, ty vole, jmenuje se Jaroslav a je to brácha. Jsem vůbec nevěděl, že jsou dva, ty vole. Já jsem úplně mimo český hokej, se přiznám, ale no. Viděl jsi to, Dominiku, tu tiskovku, jak tam měl tu malou? Neviděl. On říká, já jsem si ji musel vzít sebou, já jsem si ji musel vzít sebou, protože mě jako dlouho nevěděla, to jsem ani nebyl v kozičce. Kozička, ty. No, Vancouver uvidíme, no. Já bych jako, furt vidím jako jedny z největších favoritů, ale malinko škobrtli. Takhle bych to asi tak nějak popsal. Pozdravím Jardu, že možná si dovol tady takhle povídat o Jardovi, aniž bych ho pozdravil. Tak. Pardon. Můžu pozvat tak hosta. Ne, dobrý. Já asi můžem, co tam je dál? Ošava Calgary nás nezajímá moc, že? Protože nezajímá asi, no. Bídáci, o těch se vůbec nebudeme bavit, Slovem se zmíním o tom, jako co dělá Vegas, že prohraje 5-11 Philly. Jakože jsme se o tom bavili s Adamem po telefonu, že tam evidentně bylo jako motivace toho posledního zápasu v té hale a v tom drezu a vlastně nikdo neví, ať si všichni přejou, aby ta značka zůstala, tak nikdo neví, jestli zůstane, že jo, tak věřím, že se... A hlavně to odehráli týpci, který jako hrajou normálně druhý housle, že jo, Brennan O'Neill byl 0+3 nebo něco takového, ten snad nedal ani góla. Hustý. To jsem do takovýhleho jako detailu jsem to nesledoval, no. Hustý. No, takže jako tam evidentně zabral celý ten tým, no, jako prostě na rozlučku. Jako jenom to uvíct jako pro posluchače, tak Philadelphia hrála poslední zápas doma, že jo, protože se neví, co bude s Philadelphia příští rok, jelikož majitelé té franšízy prostě od toho dali ruce pryč a řeší se, jestli se tady Wings přesunou ta franšíza do jiné lokality, nebo jestli se to úplně zruší. Vypadá to, že se asi spíš přesunou, ale ještě není nic potvrzeného. Ale prostě Philadelphia teď dlouhodobě špatná, jakože špatná, je poslední a má být poslední. A teď prostě dali 11-5 Las Vegas, ty vole. Jakože no, ale jo. Když si ty rozklikneš, tak tady Lucas Nielsen, o tom jsme se celou sezonu nebavili, 4+3. To je pravda, no. Ale on je dobrý. On má poslední zápasy super, ten Nielsen. On v každém zápase dal, co nastoupil, tak dal 2 góly a víc. Ty krávo, no, tady má 4+3, to je ústřel, že jo. Kámo, Damiu. 2+5. Kyle Jackson zase 2+4, týpek, který jako za 10 let v lize průměruje 3 body, dal zase 6, vole, jo, takže tam jako... Kámo, teď se koukám na statistiky toho jejich bláznivého brankáře, ty vole. On dostal... Ale teď mi to zmizelo. Nick Damiu tady 59 zákroků, 5 gólů, ty vole. Kámo, to je šílený. To je skoro těch 90, ne? No.
Jakože Damiut asi má fakt Filip srdíčku, ty vole. Počkej, já to tady rychle spočítám. Kolik jsme říkali, že dostal gólů? 64 střel, 5 gólů. jasně, a 59 saveů. 59 64 je. V procentech, prosím. Bavte se zatím o něčem. Ty vole, 92,18, Yes! kámo. Máme to. A máš ty vole. Ty vole. Ty To jako vole. se víc zapotil, jestli ten Damiut při tom gameu, nebo já teď, ty vole. Paní Ne. učitelce matiky to zvonilo v uších, ne teďko. Ne, to paní My učitelka ještě- matiky ví, že ode mě nemůže nic očekávat, ty vole. My ještě dlužíme, že jo, že když jsme se bavili o té Philadelphii, jakže to všechno s Philadelphia dopadne a slibovali jsme, že se potom budeme pídit, tak jsme se pídili a opravdu nikdo neví. Oslovovali jsme. A já jsem ale slyšel, já jsem teda slyšel, že podle toho, jak to vypadá, tak teda fakt nevědí. No, O to mi řekni. jo no. Jako maximálně to vypadá, že někdo možná ví, ale nikdo neví, kdo to ví. A nějak to dopadne. Je to kulatý. Ty vole, je to kulatý jak svině tady v tom Ale jak případě. říká můj kolega, jak se říká, že míč je na jedné nebo na druhé straně, tady je míč evidentně v kopřivách někde. A ještě jsem teda zjišťoval ten druhý dotaz, na kterým to tady předminule trochu zajiskřilo. Jakže to bude s tím draftem? A to taky To nikdo zajiskřilo, neví. protože se bavil hluchý s blbým, vole, a nemohli jsme se domluvit, na to se, vole, ptáme mezi sebou, vole. No, Ale- ale si vyzjistit. Zahráli, ale musíme říct, že jsme to zahráli dobře teda. Ty vole, No. views skáčou po tisících, ty vole. No, ale dolů. Protože si myslíš, že je chráněná dílna, vole, totiž, že jiná zase portí teď, vole. Ne, takhle. No. Ptal jsem se jednoho známého, renomovaného novináře a bývalého hráče NLL na tuhletu situaci a on řekl, že jasně, že neví, Že nikdo neví. ale pravděpodobně by ty práva měly prostě jako přijít, že ten, kdo skončí nad, a pokud Philadelphia skončí poslední, tak ten nad ní prostě bude oficiálně poslední. Tak to prostě je. Jo. Takže poslední kolo teda rozhodne, opět jsme zpátky u toho draftu, protože Roughnex a Ošava jsou na stejno. Mhm. Říkám pravděpodobně, jo, že to tak je. Není to ověřené. No, jasně. Je to selským No, rozumem jasně, no. nějakým pojímaný. Takže teď bych chtěl vidět, jak se žhaví dráty, vole, mezi Ošavou, Calgary, kdo komu co pustí, vole, aby dopadly drafty, ty vole, to. Ty kráso, to jo, no. A jelikož Ošava hraje s Buffalem No, ty a vole. Calgary s Coloradem No tak rupnou oba, Kamo, bude to na skóre, ty vole. a Philly hraje s Vancouverem. Tak to je konec, že jo? To spodek tabulky je vyřešený za mě, ty vole. Po No této právě, kole. že není, protože všichni rupnou a budou všichni, vole, 5 a 13 proher, že jo? A jak je to vlastně? Půjde se na skóre nebo vzájemný games? Já vůbec nevím, No, se přiznám. Ale tím, že Nemůžeš mít vypadne vzájemný ta games, Philly, nemůžeš mít Jo, vzájemný games, tam máš ty flex games. Nemáš. To je pravda, každý- to je každý. pravda. ale tím, že vypadne Philly, tak to bude Calgary, Ošava na nějaký skóre, nebo, vole, No asi. no. Zjistíme, uděláme research. Ale bude Jo, to jo. divoký, ty vole. A na čem se teda všichni shodují je, že opravdu se vedení ligy snaží zachránit tu franšízu za prvý a za druhý se shodují na tom všichni, že pan Saskiewicz byl prostě kokot, no. To je, jenom říkám, co jsem slyšel. Řekni to, Adame, Neznáme se osobně. řekni to ještě jednou. Mě si teď zachrastil v uších. Že Saskiewicz ještě jednou? To byla asi teda cenzura osudu. Že Je pan to možný, Saskiewicz protože já jsem slyšel Saskiewicz. Poslouchám. že pan Saskiewicz je kokot. Jo, takhle cenzura, no tak to jo. Tak to chápu, že jsem nerozuměl. No, hele, jakože myslím si, že asi jako všichni by chtěli, aby Wings neskončili, že jo? Protože je to nějakým způsobem, je asi lepší prostě přebrat takhle franšízu, která třeba už má nějaký fanoušky a než založit jako úplně něco novýho, budovat všechno od nuly. Já moc jako si nedovedu představit. A moc se to nedá, jako když vidíš, kolik těch týmů No. to vnulo, ty vole, i ve velkých marketech, jako. Právě, ty vole, no, jo. Hele, myslím si, že všichni by asi chtěli, aby se Wings jako zachránili. A jediný, co máme, je tady info od pána, který mu psal Adam, takže uvidíme to ve hvězdách. Ještě bych rád řekl, že já to o panu Saskiewiczovi neříkám, ale jenom to o něm slýcháme.
Samozřejmě je to takový. No Abych každopádně tady je to nemluvil ta o ní. historie jeho, kdy z 5 nebo 6 týmů, který vole dostal do ligy, tak 4 už neexistují nebo kolik, tak to mluví samo za sebe, že to nebylo úplně promyšlený rozhodnutí strategický. Jako i pan A pak Dávej, to ocenil majitel Toronto, tím by to jako asi byli, že jo, uznal. protože najednou je v lize 200 lidí navíc, který tam nemají co dělat. Je tam 5 týmů, vole, prostě 20 lidí v každém týmu, berou se amíci, který, vole, pak ve Philly vidíš, že to neutáhnou úplně sami, ty vole, prostě ten tým. Když bylo 9 týmů, tak ten talent byl trošku jinde, ty vole, protože si měl prostě 18 fleků v 9 týmech a prostě všichni byli kurva dobrý. Je to tak. Jako Pojďme dál. Jestli vám to teda nevadí. Bude, no. Vůbec ne. Tak jo, tak jdeme na San Diego. Jo. To jsme měli taky pod rukama a když jsem teda jako chronologicky trošku přeskočil a to teda bylo úplně jiný San Diego, než který jsme viděli v posledních zápasech. To byla úplně jiná pohádka. Jo, byla to show, ty vole, na to, že to skončilo vlastně jako 9-7, tak si člověk řekne, moc gólů nepadalo, ale vlastně ty vole, vůbec to jako nevadilo v tomhle zápase. Že to řezalo, mělo to náboj, ty vole, byly tam jako dobrý akce, dobrý šance, dobrý savey. Vlastně jako furt to bylo relativně close to skóre, takže furt bylo jako o co hrát. San Diego totálně drtilo facey teda. 15-19. No, MC Jentoš byl dobrý, ty vole. Hele, jako to San Diego dřelo od začátku. A my jsme si jenom říkali, jestli to vydrží, jestli se v té čtvrtý periodě neposerou a tak dále. A bylo to, jako ta Georgia byla jak opařená. Jo, a nějak se asi ukázalo, že když ten tým do toho takhle vletěl, tak šli nahoru i ostatní individuality, jak se řešilo celou sezónu, že nemají levou stranu, že to nefunguje. Tak teďko najednou ten Armtage, ten mladý, o který jsme si mysleli, že praváka hraje nalevo, tak ono na začátku to bylo tohle. No, ale ono to bylo tak, že je tady mistr Armitage, který mu jsem říkal Armitage na začátku sezóny, pak teda Armitage, tak on si o to říká trochu, že? Tak ten 2 góly, ale oni ho na začátku sezóny označili jako praváka, ale je to levák teda, jo. Takže ten zahrál dobře, že jo, Robinson měl 3 asistence, za Courier 1+3, jo. Asi tak stejný levák, jako je English v obránce, sorry. No a udělali servis Bergovi s McIntoshem, že jo. Jo. Hele, bylo to fakt jako strašně koukatelný game, tyvem. Já jsem se fakt bavil celou dobu. A je pravda, že najednou jim to tam jako fungovalo tak nějak, že přesně ten support, který tam jako chyběl od takových těch jako sekundárních hráčů, tak tam prostě najednou byl, to vypadalo. A to si myslím, jakože v kombinaci s dost kvalitním obranou a goaltendingem, tak si myslím, že jako zaslouženě to San Diego, no. Ač mě to jako docela překvapilo, protože je Dobson, který chytá za druhý tým, že jo, ale jakože Dobson měl furt 83%, jo. Ale standard svůj MVP kaliber. Což byl podprůměr, jo, ne, na tuhle sezónu. No jasně, a taky mu, což je šílený, jakože San Diego vlastně Dobsonovi skurvilo ty statistiky trošku v těch průměru těch obdržených gólů na zápas, i když jich dostal 9, ty vole. To jako, on průměruje nějakých 7 něco, jako dopřed tady toho zápasu průměroval 7,41 nebo něco takového. A tady po tom gameu to teda asi bude 7,80 nebo něco takového, ale je to jako strašně málo, že jo. Když si jako spočítáš to, že jakože Georgia není nějak dole, ale prostě oni jako nevyhrávají ty zápasy jako skóre, že by dali 16 gólů. Oni prostě vyhrajou 10-7, tyhle, nebo a to mně přijde jako hustý, že jsou schopní takhle moc ten úspěch jako stavět na té obraně, nebo na tom, že dostávají málo gólů. Většinou je to opak, že jo? Většinou ty týmy spíš jako staví na tom, že prostě rozstřílejí toho soupeře, ale Georgia, tyhle, to zajímavý. To jo, no, je pravda, že třeba takový Rochester se snažil to hrát na to, že to rozstřílej a teď, když mu došel střelný prach, tak zrovna ty vole to dopadlo i tak, že se tam Hartley a Holoučák, nebo jak se jmenuje, Hatchcraft vlastně, to taky nesedí, vole, teď úplně a celý jsem to rozpadlo, ty vole, ale
Je pravda, že ta Georgia, ty vole, vyhrává hrozně low scoring game, jako průměrovat 7,5 je šílenost, ty vole. Jako. To je šílený, no. Ale jako Hele, ale klobouk když už dolů jsme u na těch- druhou stranu. Když jsme řešili ty nováčky, že jo, tak oni mají v útoku toho Bědná. Nolana Bědná. Pardon, Bědná. Nolana Berna. Byrne. Ty vole, to jsme Ale- řešili, jestli jsou nějak related s tím druhým Byrnem. Nebo jestli je to Joshem? čistě shodamen. To jsem nedohledal, jestli jsou s Joshem Bernem v nějaký přízní. Podívám. Ale chtěl jsem říct, že oni mají aspiranta nebo jako kluka, kterýho taky pasovali mezi nejlepší rookie sezóny i v obraně. 48 Michael Grace, obrovský obránce. A o tom jsem četl několik článků, že je to jeden takovej ten z horkých S, který kroutí první sezónu v NLL, jo? Že vlastně ta obrana taky jako nedělám tak ledajaká, ale překvapilo mě, jak v té Georgii ty kluci jsou obrovský. Jo, to je pravda. Že oni tam mají prostě ty tři obrovitánský v tom útoku. Ten Bernie je docela velký, pak je tam Triolo a pak je tam ten Connell. Ten Triolo je masivní, ty vole. Triolo je obrovský, no. Jakože, ty krávo. Ještě A furt ty, to tam jak jako házeli na ně nahoru, víš, jako sválně, jako kdyby to je jak v 90kách 2 věže ve fotbale, když byly Koller s Lokvencem. Ale tak podle ksichtu Bernové rozhodně nemůžou být nějak zpřízněný, protože jeden je zrzek s modrýma očima a druhý je pravý opak, takže... Sorry. Nikdy nevíš, viď? Nevíš, ale no, třeba... Hele, to, Birny je z BC, ten Josh, ten je z Burnaby a tady týpeček je... Ten je z Otavy, ten. Ontaria. No, ten právě o něm hodně mluvili, když hrála Georgia v Otavě, že on poprvé se vrátil do Otavy jako hráč a rovnou jako profík. A dal tam 2 góly, že tam prý vypravovali autobusy s jeho kamarádama a příbuznejma na ten zápas, když hrála Georgia v Otavě. Hustý. Jo, ten je dobrý, příbuzný nejsou, ale tyho má taky ty vole nohy a ruce, jak kdyby byly příbuzný. Jo, a je mu 21, kámo, ty vole, to je málo. Dobrý. Ten si sednul dobře tam s Shanem Jacksonem, ty vole, tam hrajou dobře na leváku, no. No a to nám může teda možná nahrát myšlence, ještě než teda přivítáme hosta, už se to pomalu blíží. Tak já si myslím, když jsem viděl ten zápas, že San Diego udělá playoff. Jestli budou hrát, tak hráli teď s tou Georgiou, tak 100%. Jakože... Protože mluvíme o tom z toho důvodu, že San Diego má Vegas. Jo, jako oni už to mají klinčnutý, ale ne? Nemají? Kdo? Georgia. No to jo. Georgia jo. Dobrý. Jasný. Sorry, jsem to nepobral. A San Diego hraje z Vegas, back to back. A přijde mi, že San Diego tímhletím vyslalo jasný signál, jak chtějí hrát tyhle ty zápasy. Naproti tomu Vegas trochu takový lezení z vody, stahovat golmana v poslední periodě opakovaně, pak ho tam jednou vrátit znovu na overtime. Víš, jako že mi to, nevím. Je to takový projev nejistoty. A oni to s tím Biukem ale dělají poslední dobou. A už jsme, taky jsme se bavili o tom, jako, že vlastně začínal jako dvojka jasná v té sezóně, že jo, ale nějakým způsobem se teda vypracoval v toho startera ten Biuk. A jsem fakt zvědavej, jakože si nemyslím, že se to stane, ale kdyby náhodou to Vegas jako udělalo to playoff, tak jsem zvědavý, kdo bude starter. A nemyslím si, že se to stane, favorizuju San Diego určitě, jak říkáš. Protože ty jejich výkony byly úplně diametrálně odlišný tady v tom posledním game weeku. A samozřejmě jeden game week nemusí rozhodovat nic, záleží, jak si to neudržej, ale absolutní souhlas, že San Diego bych asi viděl spíš než to Vegas v tom playoff. Po tom posledním týdnu asi jo, ale jinak to Vegas taky umí zahrát. Říkali jsme si, když jsme to komentovali zrovna spolu, myslím Tomba, že vlastně to San Diego, teda to Vegas zahrálo tak, jak jsme asi čekali celou sezónu od něj, že jo, ten zápas zrovna. A teď to zase vyšlo k Lutierovi, Jonesovi. Takže Ježíši Maria, nějaký bubák tady je. Ale ještě ho nikdo nevidí. A my ho neslyšíme. To nevadí. Třeba to přijde. No,
A to jsme tak nějak vlastně probrali ty týmy, co jsou klinchnutý v playoff, no, plus minus. Teda ještě tam zbývá to Colorado s Buffalem, ale Tak Buffalo je asi jasný, Tam- že jo? Tam je na Buffalo Buffalo je je jasný. neskutečný, To- jak se rozehráli nebo rozehráli. Mně přijde, že No. si dali nohy na stůl během sezóny a když teda šlo do Zkušenosti. New Yorka, tak mi zapnem. Smith už je OK, druhý v tak kanadském jdem bodování. Co? No tak si řekli přesně, OK, tak teda jdem hrát, no, No. v půlce sezóny. A asi jo, se jakože musíme znovu... No, promiň. mluví z nich hrozně ty zkušenosti. Už se opakuju teď, ale jakože to Buffalo prostě ví, že je dobrý, protože má za sebou tituly a ví, že na to mají. A to podle mě jako je hlavní důvod toho, proč se takhle rozjeli, že vědějí, že to v sobě mají, věřej si. No a Vince 87%. V posledním zápase. Velice kvalitní. Takže Zase, no. Zase se omlouváme. Ne, teď to je jasný, no. Oni prostě, ale zase celou sezónu říkáme, že když Buffalo hraje dobře, Vince chytá dobře. Když Buffalo hraje na hovno, tak Vince chytá na hovno. Takže musíme se pochválit, že jo. Jsme to říkali vlastně. A na čem se... Chudáka, co No a na čem se neshodneme s Dominikem, ještě když jsme jenom poslední teda zmínka, co se týče playoff. Pro mě je takovým černým koněm playoff a začínáme mi čím dál tím víc věřit Colorado. Jsou první, ty vole. No, tak já předávám slovo doleva nahoru teda teďko. Myslím, s Dominikem, jak jsme se bavili. Ty jim nevěříš, ne? Jo, nerozumím teď. No, ty jim nevěříš, ne, Colorado, do playoff? Ne, vůbec. Furt tam Jo. vidím, že a Vancouver prostě jsou zkušenější a takový jako jistější. Buffalo určitě, no. U toho Vancouveru vlastně jako jako je pravda, že to Colorado hrozně prostě dlouhou část sezóny jelo na tom, že Q se posral a trefil všechno, že jo. A teď jim to vyšlo, že zase trefil všechno Malcolm, vole, a ten celou sezónu neměl takovýhle zápasy, takže tam jim to musí sednout v oběma, aby tyhle to dotáhli do toho playoff. Jako daleko. Q proti Saskatchewanu nehrál. No. Urvali se zbylí a když jsme komentovali Colorado s něčím. Z Vegas, tak všichni mi přišlo, nebo že Vegas spoléhalo na to, že Colorado bude hrát na Q a oni to otočili a Q hrál na ostatní. Jako z toho důvodu věřím Colorado, že evidentně takticky dokážou reagovat. Zase dokázali porazit. To nevidím. Dokázali porazit i ten Sask bez toho Q, no. To je otázka. Uvidíme, bude to zajímavý. Tak jenom rychle už telegraficky dvojice, která půjde do playoff. Za mě Halifax, San Diego. Jako z těch týmů, co to ještě nemají jistý. Jo, z těch 5. Jasně. Za mě Georgia už tam je, jasně. No jo, hele, Halifax, San Diego, asi bych je tam viděl radši než, já nevím, mě to vlastně asi jedno. Ale myslím si, že to San Diego, pokud se odpíchne od toho výkonu, který předvedli, tak tam půjde. Mě to San Diego nepřesvědčuje v tom, že má vlastně stejný rekord jako Vegas, který říkáme, jak hraje hrozně celou dobu. Jo. A teď oni mají stejný počet výher pro her a říkáme, že San Diego je úplně jinde než Vegas, což neodpovídá jako úplně těm výhrám. No. Mě tolik nepřesvědčuje teda San Diego, ale doufám, že jestli si mám vybrat z těch 4 San Diego, Vegas, Halifax, Rochester, tak bych chtěl nejradši Diego a Halifax, aby tam šli. Baví mě víc než Vegas a Rochester určitě. Rochester už je v prdeli. Ještě může? Jo. Teď už tady mají Y u sebe v té tabulce, to znamená, že už nemůžou, ne? Mají 6-10. Vidíš, tak já si myslel, že Rochester ještě může. Bo já nevím, jestli to Y znamená, že... Y znamená to o 20. To přece musí moc, když by vyhrál 2krát a byl by 80. A ty nad ním všechno prohrajou, tak bude 8. nakonec, jo?
Jo, já bych vám tady screenul stránku, ale bojím se, Já že by to vidím spadlo. Y, ale nevím, co to Ale jo, znamená. jako souhlasím. Že když se podíváš nahoře, tak ty týmy, co už klinčnuli, tak mají X-kou sebe, že jo. Já tabulku jako můžu je to nazdílet napsaný, tady ale divákům. playoff protection, ale asi nevím, jak je to možný. Jo, ale hele. Je to divný, co no, že říkáš, tam je to Y. Je to divný. Neměli by mít. Mhm. Přesně. No tak jo. Tak tím máme uzavřenou NLL a můžeme pomalu přivítat historicky prvního hosta, kdo leží neběží, který se nám teď úspěšně odpojil z toho Moc našeho dlouhá čekačka. studia, Přesně. tak budeme Serva ještě kretény. napětí, už je zpátky a není náhodou, že se setkáváme právě dneska, protože za necelý týden začíná 31. ročník memoriálu Aleše Hřebeského a máme obrovskou radost, že se můžeme podívat do fanouškovského a do organizačního zázemí tohoto turnaje, ale i do sportovního s člověkem, který se bude starat o to, aby všem chutnalo, aby nikdo neměl žízeň, aby Custodes hráli tak, jak si fanoušci přejou. Takže vítáme principála restaurace Sokolovna a hlavního trenéra LCC Radodín. Slyšíte mě nebo ne? Petra Koupěte. Slyšíme. Slyšíme se, My tě krása. slyšíme. Slyším. Jsem neslyšel. Výborně, neuvěřitelné Tak nevím, co jste se stalo říkali, kluci. skutečností. Když to dohrajeme bez Já sekání, slyším tak Dominika jenom. budeme říkat štístko. Tak já to vezmu, vole, když tak. A já jsem předtím slyšel vás. No, a už se to posralo, už tě Co neslyšíme. se stalo? Já teda Já slyším. slyším. Já taky Já jsem slyším. vás slyšel celou dobu a teďka slyším jenom Dominika. No tak to je zase problém u mě. Na moji obranu já jsem nemluvil, tak možná proto si mě neslyšel. Ale nevím. Co se pokazilo? kluci. Já vidím, jak se Petrovi tady hejbou budíky a neslyším ho u sebe. To je skvělý. Ale... To nevím, co mám dělat. A krása, už slyším. To byla asi nějaká Dominika, frekvence. to nevím, co bylo. mám dělat. Čau? Tak já se zkusím znovu připojit asi, co? Ne, už tě slyšíme. Co si myslíš, Dominiku? Ty slyšíš furt jenom mě, Peti, jo? Já slyším jenom tebe. Celou dobu slyším jenom tebe. To je zajímavý, ty jsem vole. slyšel všechny, jak jste si povídali. To je jako v pohodě. A teďka slyším jenom tebe. Tak ať to zkusí znova se připojit. Tak se zkus připojit a odpojit, no. Tak Já to zkusím, ale dobře. Zkusím znova. restartuj to. A musí to říct Dominik. Na malej sále dáme to spolu, vole. No, nebo můžeme jakoby my se ptát Dominika, co má říkat. Co říkáme? Řekni Petrovi, že se Tomba ptá. Hello, jak teď? Slyšíme Dobré. se? Ty vole, teď zase neslyšíme my, ty vole. To je začarovaný. Hele, já vám jak to- udělám takový kouzlo tady do vysílání, vole, sleduj. To se bude vazbit. Já ho pozvu tady ke mně, vole, do pokojíčku. No, to je nápad aspoň. A vy jste kousek od sebe asi, ne? Jsme opatro od sebe jenom. No, slyšíš nás všechny a my No, tě my neslyšíme v kolu. my tě neslyšíme. Na sál. Pojď ke mně na sál, dáš to tady ode mě. Tak pěkně nacvičený jsme to měli, ale jakože, že my tady nic Hele, takového my si nemáme. Sem dáme takhle. A Peti jde za mnou, tak my si to jdeme spolu takhle tady. Hele, a to To se dá, nejde. když tak, Taky umět improvizovat, že jo? to se dá, když tak střihnout, ne? Kousek. A nebudeme nic střihat. To slibují všichni, že to vystřihnou pak, vole, a nikdo to nevystřihne. Přesně, ani nikdo to nevystřihává. Já tady vystřihnu max druhýho kozla Mluvit dneska. prostě, to vystřihneme, když tak, vole, jasně. A pak jsme zas prosťáky. Přesně. Ale už mu tady dělám místo, zmizel nám z obrazu, No. tak možná ho vypni nějak. Ať to, vole, ať to Já, nesvítí. není vidět, to jsou dvě separátní tady místa. To tam jako nechal mobil, ty vole? Nechal tam všechno, i kasu, vole, tam nechal, že?
To je show, ty vole. Ty vole, ale, a je to tady. A je to tady, tak ještě Tak jednou. já jsem vám ho přived, kluci, ty vole, ale. No akorát se mě zastavilo se spoustu lidí, protože něco chtělo. vole. Petr Poupě, konečně, obrazem i zvukem. Poupě! Zdravíme. Budeme se ptát, jak jsme slibovali na to, na co se můžou fanoušci těšit na memoriálu. No, tak A každopádně tak- na tak- nejlepší lacrosse v Evropě, že jo? Ale povídej No dál. jasně. A pivo to je nejlepší. to je. Přesně, a to je ta sportovní stránka a pak má ta sportovní stránka druhou stránku a já se musím zeptat, všechno je připravený, už stačí jenom otevřít brány. Hele, no úplně ne, tak nějak se finišuje, ale to je každoroční stresík před vypuknutím a ve stresu se podávají nejlepší výkony, takže teď to klapne všecko. No Vznikají diamanty. vole. Tam hlavně vzniká nějaký nový dřevěný zázemí, že jo? Takový hezký budečky tam máte. Vypadnou oči z důlku, borci, až přijede. Jo, tak to je jako když jsme takhle jdeme teda ne k tomu lacrossu, ale jdeme k tomu zázemí, tak samozřejmě jsou tady určitý novinky, na co se mají naši návštěvníci a hráči jako těšit a jedno z toho je i nový tady zázemí pro partnery jako celé ty akce spojený s nějakým vylepšením jako gastrozóny, dalo by se říct. Není náhodou. Super. To bude oceněno, věřím, všemi návštěvníky. Jo, tak trošku to posuneme zase jako dál, no. Vypadá to moc hezky tady. Souhlasím, já jsem tam včera šel kolem a vypadalo to moc hezky i za tmy. Hele, máte odhad, kolik za ty... Viděl, ty jsi dělal nějakou sabotáž tady, ty vole, za ty. Já jsem tam prohrál ze Zbraslaví prodloužení. Ty vole. Možná zkontrolujte ty schůdky, jestli nejsou neřezaný. Nebo lanko od rolety. Kolik tak obsloužíte lidí za ty 4 dny? Nebo jinak, Hele, kolik se toho vypije? Přesně, to je dost zajímavá otázka vlastně, kolik lidí jako se obslouží, což jako na to vlastně jako asi by existovala odpověď, ale já ji nemám. Ale kolik se to vím úplně přesně, že loni i předloni na venkovním stánku, na té beat stage, to bylo 7 000 piv plus hospoda, kde bylo vlastně něco dalo by se říct jako podobného, ale tam to je trošku zkresluje to, že už od úterka jsou tréninky do toho e-box, turnaj předtím, takže to není úplně jako ohraničený, ale samotná ta beer stage, což už tady bylo 3. vlastně jako rokem, tak tam se každý rok vyčipovalo 7 000 piv, což si myslím, že je jako hustý číslo a lidi z Prazdroje to trošku nechápou. To je na 100 lidí docela dobrý. Přesně. Něco to vypovídá, ale to si necháme pro sebe. Tak ono to láká, že jo, prostě přijedeš ty vole na takový lacrossový festiáček, ty vole, že jo. A prostě hele, máš tam to nejlepší pivo. No ale jak si řekl, ono vlastně, protože ten turnaj se jako nafukuje a opravdu je to jako lacrossový svátek, to jako víme všichni, tak to má nějaký spirit, který vlastně jako je nepřesnitelný na jakýkoliv jako jiný hřiště. Že prostě tady si každý musí zkusit dát to pivo, dát ten smažák a to koukat jako na lacrosse. Jo? A prostě jako zkus, i kdyby to bylo jako v Černošicích nakladně, tak prostě bohužel to jako nebude ono. Takže je to jako jedinečný. A samozřejmě to jako není to nafukovací, ale stojí to za to zažít a myslím si, že kdo tady byl, tak ví, o čem mluvím. Ne? Zároveň je speciální to venkovní hřiště, že jo, který pro nás, co tady hrajeme x let, je to jakoby klasika, ale všichni, co přijedou mimo Českou republiku, tak je to vlastně ústřel, že tady za prvé venkovní hřiště, za druhý, že si dají pivo u hřiště, to v Kanadě absolutně nejsou zvyklí, že jo. Teď jsem to chtěl říct, no, přesně, jo. To mě doteď asi nedošlo, no, že vlastně v Kanadě si nedáš pivko u lacrosse. Když jsem měl možnost hrát chvilku v Kanadě, tak vlastně Denis, co tady píská, tak ukazoval fotku tady vlastně z vejšky té celé naší arény během memoriálu a říká těm klukům, těm lokálům tam, hele, koukni, víš, kde to je? A oni, vůbec nevím, to je v České republice, to už vůbec nevědí, co je, samozřejmě. Ale teď jako přichází ten příběh, říká, hele, to je jako nejlepší lacrossový turnaj vlastně toho času i na světě, protože teďka to může konkurovat s Lasnahem, dejme tomu, když nepočítáme nějaký profesionální jako zápasy. A to zásadní je, tady si koupíš pivo za $2 toho času, jdeš
ve skle toho času jdeš na tribunu, tam ho vypiješ a koukáš u toho na lacrosse. Jako. To je úplně jako zcestný totálně. No. Do toho Nedej bože, že koukáš na ten večerní zápas pod těma světlama, že jo? To ještě no, přidá, jako. přesně, vlastně a je to jako, ono to jako působí, jako když vyjde počasí a neprší, tak to působí jako arena, ale vlastně nejsi v aréně, no. Takže to je jako krásný. Já jsem si dal v Americe, jednou jsem si dal pivko na lacrossu a do smrti na to nezapomenu, na tuhletu story. V San Diegu na zahajovacím zápase na Dragon Stadium. A ještě říkám, Broňo, pojď, já ti pozvu na pivo, dáme si spolu, pojď. A říkám, 2 pivka, dejte mi nějaký 2 pivka, jaký tady máte nějaký dobrý jako lokální, jak mi něco dala a říká, 33. Říkám, co 33, čeho 33, jako máte nějakou novou měnu, nebo jako co 33? Říká, $33. Říkám, jo, jako, že máte vratný kelímky. Jak vratný kelímky? No jakože to je pivo a v rámci mám to. Ne, to si můžete nechat, říkám, to hodná, děkuju, no. A Broněk říká, děkuju. To asi neotočím, vej, tohleto. No, ne, ta atmosféra je neskutečná, no, že si doneseš jídlo a pivo, sedíš vlastně s borcema z jiných týmů, z druhé strany vole Kanady nebo z druhé strany světa a vlastně se povídáš o lacrosse, zatímco koukáš na lacrosse, piješ pivo, svítí na tebe sluníčko, ty vole, prostě atmosféra je neopakovatelná. No. Jo, ale ta atmosféra jako vlastně na té tribuně, jako ta energie prostě, kdy ty týmy prostě jako každý si najde svého favorita, ale vlastně už víš, jak tvůj tým dopad, takže buď si to užíváš buď herně, nebo na tribuně, ale je to prostě je to jako energie, kterou vlastně si myslím, že mnozí ty hráči jako nikdy nezažijou. Tak to jako to je. Ty jsi říkal, že, nebo zmínil si, že tam byla ta beer stage teďko 3krát, že jo, jestli se nepletu. Nebo po 3. bude teďko. Teď je velká novinka, teda ty nový stánky s tou VIP sekcí nahoře. A já teda po hříchu jsem zažil první memoriál až v roce 2022, ale jsou strašně vidět jako ty kroky nahoru, prostě jak se to fanouškovský zázemí rozšiřuje a jídlo a stánky a tak. Přemýšleli jste o tom od začátku? Nebo jako kdy se to tak jako začalo lámat, že se začalo víc přemýšlet o těch fanoušcích a o tom servisu a o takový té fanouškovské zkušenosti? Jestli víš, na co se chápu. Jestli víš, na co se ptám. Jo, já si s tím rozumím, já to vlastně cítím, takže jsem teďka tady jako 3. rokem vlastně jako i pozici toho hospodského a vlastně jako my z pozice hráčů vždycky to bylo jako úplně jiný než pro toho samotného diváka, protože jsme měli jako svoji šatnu, během turnaje jsme nepili, večer, když jsme už pili, tak si jako vlastně trošku si dostali nějakou přednost v té frontě nebo tak, takže jsem si jako nikdy nebyl schopný jako představit, co to znamená pro toho normálního smrtelníka. Vlastně jako přijít na takhle jako velkou akci a pojmout tolik jako lidí v ten daný moment, protože samozřejmě jde o středu, o večer a o páteční a o sobotní večer, tak už vlastně během příprav a všeho snažíme jako ladit tak, aby to bylo jako pro klientsky jako atraktivní a vlastně, aby to nevypadalo, že si děláme lacrossový turnaj jako horkou jehlou a amatérsky, ale už vlastně se to snažíme posunout jako na nějaký jako profesionální úrovni, což samozřejmě jako je o tom, že se inspiruješ někde, máš zkušenosti z jiných akcí a tak, no. Což díky to říkáš, že se to vlastně asi daří, no, když to vnímáš. No tak jasně. To jako je určitě vidět. Tomba se chce na něco ptát, nebo ne? Ne? Vypadá, že se chystáš. Můžu něco rychle vymyslet, ale... Ne, Mě zajímá, kolik má ten gastro tým, když to tak nazvu, lidí, který se starají o memoriál. Víš, ať to vezmeme bar, pití, pivo, výčep, stánky s jídlem. Jo, tak ono to je tím jako díky e-boxu je to jako náročný pro ten samotný personál. Je personál, který to je schopný dát, a který to není schopný dát. Jo. Jsou kuchaři, kteří to třeba v životě nechtějí zažít. Jo. I když se to jako vlastně dostanou nějaký kačky jako v pořádku, ale prostě je to opravdu, je to jako festivalový model prostě, takže samozřejmě dělíš to na 2 party celý, která to nějak jako připravuje nebo odpočívá a pak která jako je v akci
ale dohromady, když takhle jako rychle spočítám, tak je to 16 lidí v hospodě a 4 lidi venku na grilu, dalších, 24 lidí, no. 30 lidí jakoby v ten daný moment, v tu danou to. To je dost, to není Což už není málo. No, jo, ano, není. Takhle jako jenom pro posluchače, tam je to fakt ve stylu, že máš neustále každou minutu objednávku 10 jídel, 20 piv, prostě tam se non-stop stojí fronty. Ne už tak dlouhý díky tomu pivnímu stánku, ale jakože, jak říkal Petr, je to fakt jako festivalová záležitost a to tempo je šílený a já se vůbec nedivím, že těm lidem z toho jako musí asi jebat ten poslední den, no. Je to tak. Všechna čest, ty vole, že přijdou pak další den do práce po memoriálu. Nešel bych, ty vole, nešel. Hodil bych zástěru do rohu, ty vole, a šel bych jezdit s popelářem radši, vole. No. Ne, klobouk Ale dolů, Petře, jako kecáš i do před tím toho, servisem. kecáš i do takových těch jako mimo gastrověcí, takových těch jako eventuální efekty a představování Ale jako- a scéna. Jo, co jsem se jako vrátil zpátky jako do Prahy, že jo, po nějaký jako pracovní etapě horský, tak vlastně nemám zkušenosti jako s produkcí veřejných akcí, tak jako tady vždycky vznikne nějaký jako tým, který to připravuje a Ondra prostě Mika, to je jako neuvěřitelný, co jako je schopný jako obsáhnout a udělat, ale vlastně už jako je to na takový úrovni, že to nemůže dělat sám, takže vlastně ani to jako nejde. Ani jako vždycky mu říkám, ale Ondro, prostě ty se ráno blbě probudíš a porazí tě auto a tady nikdo nic nebude vědět, prostě vůbec. Padne celý turnaj, jako ty. A takže už vlastně od těch příprav do toho kecáme, snažíme se to jako tak nějak ty úkoly rozdělit a vlastně jako vždycky to nějakým způsobem posunout. Teď jsme si řekli, že vždycky má být něco nového, něco jako atraktivního, což teďka už máme jako myšlenky na další ročníky. Teď to je ty stánky, co jste jakoby řekli, nebo ty kontejnery pobytý dřevem a vypadá jako luxusně vlastně. Jsem taková blbost. A díky tomu, že tady bylo jako vlastně mistrovství Evropy, že jo, na stejném jako místě v létě, tak prostě se připravujeme na to, že ty akce jako lacroseový budou přibývat a ten memoriál vlastně nějakým způsobem bude víc jako nafouknutý. No. Takže je potřeba jako vlastně vždycky odbavit to největší maximum jako na jednou, no, a nechat to jako, nebo dovolit těm návštěvníkům se to užít, jo, tím, že vlastně loni už přibyla další tribuna za tou stranou směrem jako k nádraží, tak furt se vždycky něco se jako děje, jak to jde, no. Na druhou stranu není to nafukovací, no, takže někde jako asi bude muset skončit. No. Někde limit to má, no, ale zatím se mu neblížíme, zatím se daří rozšiřovat v rámci plotů, ty vole, furt. Hele, přísahám, že nemáme domluvený otázky, přísahám, ale úplně krásně se mi nahrál, protože si říkal, že už tak máte nějaké myšlenky na další věci, které byste realizovali. A já jsem se chtěl zeptat, jestli koukáte za roh, jako jo, jestli už třeba na ten přes příští ročník chystáte, já nevím, přelet stíhače, laserovou show nebo něco takového. Jo, hele, tak ty vize jsou velký, že jo, pak jde o tom samozřejmě, o tom plánu a o ty jako samotný jako realizaci, jestli jako je to vlastně jako finančně jako možný, jo, ať je to prostě místo ohňostroje, nějaký videomapping prostě na budovu, dejme tomu dronová show, což jako je úplně jako by byl úlet, jako jak divácky, atraktivně, tak ale i finančně na druhou stranu. Tak je to o tom prostě těm lidem vždycky jako nabídnout to maximum, prostě ne tu nějakou jako klasiku, ale vždycky to něčím jako podpořit, což je roznášení piv prostě na tribunách a tak. No. Hele, já musím říct, že za mě jako nedílná součást už dlouhodobě je ten ohňostroj, ty vole. To je jako, prostě jednou za rok vidíš takovejhle ohňostroj, co pak ty vole nevidíš. Jo, a myslím si, že přesně, když se bavíme tady o těch věcech, tak tohle jako běžnému smrtelníkovi, co sem přijede z druhé strany světa, jako utkví v té paměti. Jo, že prostě tohle je to velký. Jako máš absolutní pravdu, ale je tam to B, kdy prostě dneska už ten trend jde jiným směrem a je to jako těžký si tady nějakým způsobem jako obhájit. Jo? A teď třeba tenhle rok jsme to řešili, nakonec vlastně jako nevymyslíš žádný nějaký highlight, to prostě musí mít nějaké jako zakončení, plus na to všichni čekají prostě, jo. Všichni očekávají
A je to jako nejtěžší otázka tady, protože ten rodin, jak se jako nafukuje, přibývají lidi, kteří nejsou zvyklí na tu akci, tak vlastně to jako nechápou, že v tuhle dobu je tady taková věc a vždycky dostávají bídu, jako aha, ty nejsi za rutina, ty asi nevíš, že je memoriál a bude ohňostroj. Rozumím. Ale je pravda, že ten trend jako jde přesně směrem k nějakým jako i když jsme na Silvestra, že jo, koukali, prostě Praha na 90% zakázala prostě bouchat petardy a tak, takže jako chápu. Ale když jako odpočíme, tak no na druhou stranu je mnohem jednodušší udělat jako oficiální hezký ohňostroj inzerovaný, než aby prostě ve vesnici nebo tady v městské části, kde zakážeš bouchání a každý trouba si koupí v supermarketu prostě nějaký věci a bouchá to jako do nesmyslu, tak vlastně je lepší zlo, když se odbočujeme od lacrosse úplně, ale vlastně domluvit se, odprezentovat a udělat jednu hezkou věc, která trvá 5 minut a má hlavu a patu a pak se na to vykašlat, jo, což vlastně my teďka tohle cestou jdeme, protože vlastně vždycky to bylo takový překvapení, nebude ohňostroj, teď se za to jako nestydíme. Ono je docela dobrý, takže se a prostě jako bohužel, bohu dík, jako to inzerujeme a ty lidi tady jako na to jako připravujeme. No. Super. Děkuji moc. Já si myslím, že co se týče pozvání fanoušků na ten turnaj, jsme se asi vyčerpali, protože to, že to je prestižní lacrossový turnaj, to každý ví, ale málo kdo asi tuší, co se zatím vším jako skrývá na to, jak jsme jako malý sport. Jo. A já si teda, jak jsem říkal, že pro mě byl první memoriál 2022, tak fakt je to docela rána, když na ten relativně malý prostor se potom nažene vlastní vůle, jo. Tolik lidí a ta atmosféra toho finálového večera to je jako neopakovatelný a že člověk asi něco už zažil ve sportu, jo, jako, ale to je skvělý. Já bych jenom ještě zmínil jako pro posluchače, je to 22. až 25. dubna v aréně v Radotíně. Já tady pouštím informace o vstupném mezi tím na grafiku, aby všichni viděli. Vy, kluci. Jo. A moc se těšíme všichni na to, no. Moc se těšíme. Samozřejmě přenosy ze všech zápasů budou na YouTube LCC Radotín a od čtvrtfinále budou přenosy na Sporty TV. Čím zase zdravíme do Sporty a děkujeme za spolupráci na Boxlaku. To je ale taky docela velký step, si myslím, že uvidíme semíčka, finálka a o třetí se už myslím, od čtvrtfinále. Dobrý. Jestli nekecám. Jo, a ona jako to, co jako říkáte, tak je vlastně i hrozně jako zajímavý čísla vznikají z té sledovanosti, že to je prostě jako když na to koukneš, tak to není to, že na to kouká babička s dědou z Horní Dolní, protože se nemůže dostat, ale vlastně ty čísla jako nejsou malý, což o něčem jako vypovídá. A to je jako díky za to, že jo. Je vlastně super, že všichni ty kanadský týmy, co sem někdy přijeli a rozkřikli tu informaci doma, tak když ty lidi pak prostě nemůžou přijet, třeba další rok, tak fakt jako poctivě koukají, fandějí, sdílejí prostě grafiky z Instagramu, všechno možně, jako dělají to promo tomu turnaji tím, že si to tady prožili, tak tomu taky ty týmy pomáhají, no, že ta experience tady je tak dobrá, že sami pak to promujou a nezanavřou na to, i když se sem nemůžou prostě dostavit, no. Jo, a to je to, co říká Dominik, že vlastně jako my nemáme ten problém, je to bez kampaně, je to prostě nějaký jako face to face, že si každý o tom turnaji řekne, ale vlastně my máme problém vlastně jako najít způsob, jak říct ne, prostě se sem nemůžeš tady hrát, se nevejdeš prostě, jo, což je jako hrozně sympatický, ale vlastně těžké. Ale za mě bychom na tomhletom zájmu a na téhle schopnosti vyprodukovat takovouhle akci a takhle moc zaujmout, jako tady měli stavět, jo, to je jako, co taky můžu ze své pozice jinýho říct, jo. Jakože to, jak je uchopený a jak je vybudovaný ten memoriál a jak dokáže strhnout, a tím nemyslím lidi venku, ale primárně ty hráče, jo, a ty lidi kolem toho se motající, tak to je opravdu něco, co by se mělo následovat. Jo, je to prostě o té lacrossové rodině, že jo, je to o tom, že opravdu jako i hráči, i nehráči prostě tady zažijou prostě jako
zase opakuju takovou jako energii nepopsatelnou, že najednou jsi součástí toho všeho a je to jako hustý. A je to vidět, jako musím říct, že potkáš tady vlastně i z toho českého rybníčku lidi, na který nenarazíš celý rok, prostě lidi, kteří hráli před 20 lety, jo, a dorazejí prostě. I když v tom lakrose se třeba nepojibujou, nejsou trenéři dětí, nejsou v nějakých výborech, 10 let prostě jsou mimo lakros, tak furt tady jako na ten memoriál přijdou si to užít, že ta síla té akce je tak velká, že je tahá i ty, co už od toho chtěli odejít, tak je to tahá zpátky. Jo, za mě třeba ještě jako za Čecha, co hraje lacrosse, tak je jako málo kdy si zahraješ před tolika lidma, že jo. To je prostě i pro ty lidi si myslím jako super, že prostě samozřejmě jsou tam prostě, máš tam, já nevím, přes 20 týmů, což prostě už samo o sobě je spousta lidí a do toho prostě na to chodí asi si myslím ty místní, protože o tom už dlouhodobě vědí a děje se to a jenom bych chtěl vypíchnout to, že prostě zahrát si před stovkama fanoušků není úplně standard pro českýho hráče. A vlastně tady, když to vemeš, tak si tady zahraješ před nejvíc lidma, si myslím, dobře, teď tomu může konkurovat to mistrovství Evropy v Praze, ale nemyslím si, že třeba na mistrovství světa si kluci někdy zahráli před tolika lidma, jako tady v finále memoriálu třeba. No český kluci 100%. Český kluci 100% a vlastně jako i ten lacrosse, protože v té Severní Americe jako je to známá věc, tak teď jsou jako úplně normální stavy, že na mezinárodních zápasech, jak je to mistrovství světa, není taková divácká jako vlastně základna, jako je tady v Praze nebo jako v Rodečíně, protože oni mají prostě mnohem atraktivnější zápasy, na který chodí během jako toho roku a tady najednou pro toho jako Evropana, dalo by se říct, zažije ten moment toho, že jsi středem pozornosti, jsi na hřišti, na který kouká prostě spoustu lidí, který jako je to fakt zajímá, ale prostě mají rádi a to je to vlastně to všechno je hrozně cítit, jako z celý té akce. No. Souhlas od roku Lepší možná 2012 tečka, na to vždycky beru dovolenou a volno a nekončím. Když si na to vemte volno, pojďte tam strávit 5 dnů v Radotíně, protože je to nejlepší turnaj, co můžete zažít. Ještě jednou opakujeme od 22. do 26. dubna, ne čeho jasného. V Radotíně podívejte se na stránky Memoriál Aleše Řebeského, kdo nezná a těšíme se. Je to ah.memorial@cz. Je tam všechno. No a já si myslím, že to moc. máme pro dnešek. Typovačku si asi dáme offline, to je jasný, protože už jsme i nějaký výsledky nastínili, jak si asi tak malujeme, jak bude vypadat poslední hrací víkend a nezbývá, než jen pozvat k obrazovkám Sporty TV na NLL a to v sobotu ve 21:00 Las Vegas, San Diego, do or die game pro oba, nebo první ze 2 do or die gameů a v pondělí večer od 21:00 Georgia, Rochester. Tak. No uvidíme, co příští týden, protože se tam děje takovej ten nějaký turnaj, o kterém jsme se bavili, tak uvidíme, kdy budeme nahrávat. Ale nechte se překvapit, všechno přijde. Je tak, Jo, možný dvojí se všechno dozvíte. A jasně, Je z tak. memoriálu se určitě ozveme. Tak jo, děkujeme po 11. že jste sledovali. Mějte Díky se. moc a mějte se. Čau. Díky, čau. Čau.